Krásnou neděli, dámy a pánové. Vidíme se opět po týdnu u pořadu Požník k Turkovi. A vítám vás já, Gabriela Sedláčková, která bude klást otázky Filipu Turkovi. Ahoj, Filipe. Ahoj, Gabriela. Minulý díl jsme, Filipe, probírali závažné téma, a to migraci. A ty předchozí díly jsme taky probírali závažná témata, respektive válku na Ukrajině a slovensko-české vztahy, které jsou nejhorší asi v historii možná na bodu mrazu. A tak dneska jsem si připravila téma spíš zábavnější pro tebe. No a protože já za tu dobu, co tě znám, tak mě různí lidé posílají různé zdroje, kde tě jako můžu najít překvapivých polohách. Ano. A já jsem teda dneska si řekla, že jako se trošku přesuneme do 90., v kterých jsme oba vyrostli. Sylvester Stallone byl model z 90. let a v 80. podle mě ještě točil porno, nebo v 70., takže tím nechci říct, že já bych něco takové. Tak to tam zase takový polohy tam nemám. Takový tam nemám. No, tak ale jestli budou a vy je znáte, tak mi je pošlete. Ne. Postupujeme jako do 90. k hitparádě. By dneska vlastně díl mohla začít Čágu Bélo Šílenci místo Dobrý večer naši diváci. Jako Tereska Pergnerová v hitparádě ESO, protože dneska právě hitparádou začneme. A mimochodem, my jsme měli s mistrem Kubelíkem skvělý Silvestr s Terezou Pergnerovou. Ano, to jsme měli. To bylo boží. To si najděte. Silvestr s Terezou Pergnerovou, mnou a mistrem Kubelíkem. A tam jsem byla i já. A tam byli dva hosti. Ano. Si pamatuju dobře. Ano. No, to už je dávno. Každopádně lidé se mě hodně ptají, totiž jakou hudbu posloucháš. I tebe se hodně ptají, co jsem koukala na tvém Instagramu. A já jsem díky našim fanouškům, kteří mi posílají různé zdroje, objevila videoklipy, ve kterých ses osobně zahrál. Doufám, že ne všechny. No, to uvidíme. A já jsem poprosila kluky, aby mi to trošku sestříhali, protože my tady nemáme čas se pouštět jako v ESO úplně celý videoklipy, ale poprosím režii, aby mi tam pustila hned první videoklip. Jo, tohle znám. Jak se, Filipe, stane, že započne spolupráce Filipa Turka a rapperů, v tomto konkrétním případě PSH feat. Roman Holý? Prosím tě, to se jmenuje Co bude, až nebude rap, a byl tam Roman Holý, Mike Traffic, samozřejmě Vladimír 518, Orion, myslím, že jo, prostě klasicky, no myslím určitě, a to jsou moji přátelé, takže tohle byl, já nevím, rok 2010, Daimler 8, kterým jsme dlouho jezdili, to je dlouhá verze, tím jsme jezdili i s řidičem ještě. Pak ho měl můj nejlepší kamarád Bifťour po mně a to druhý byl můj zimní Jaguar 4 litr v manuálu XJ Sport. Takže to bylo sbírka Jaguaru řechtá v mý stáji. No. Tak to jsou krásné vzpomínky. No. To je na Jižňáku a prostě ještě teďko teda, když jsme zvali na tu super debatu, tak bohužel ten den ve středu má Vladimír 518 krásnou prezentaci na ČVUT na architektuře, tam má přednášku. Mm-hmm. Jak jsem měl já v tom seriálu, co je to architektura, tak jsme právě vymysleli s profesorem Hulcem, s Mikulášem a vlastně s Vladimírem, že by tam měl taky přednášet, takže kdo se nebudete chtít dívat na super debatu, kde jsem já, což teda jako absolutně není možný jako to opominout, tak ten večer bohužel budu chybět na ČVUT, ale Vladimír 518 tam bude. A to je ve stejnou dobu dokonce. To si myslím, že bude dřív, já jsem si to bude od 7. Nemohu. Tak já možná stihnu oboje. To je vlastně plnohodnotný remake původní verze. To je až druhý. Toto je původní vlastně to je verze. Původní, no. Tady, teda, jestli jsem to správně pochopila, tak ty jsi tam započil jako obě auta. No já tam i ten, jak tam jedu bokem, tak to řídím já. Jedno auto řídil Mike, myslím, a jedno auto jsem řídil já. Jsem řídil toho manuála, tím jsem tam jako občas udělal nějaký power slide. A vlastně to je o jejich alter ego. Že oni vlastně jako v tom rapu je to alter ego podle mě nějaký hodně častý, že oni hrajou jakoby sebe, ale v jiný poloze. A tady vlastně Mike, já nevím, každý z nich měl nějaký jako svoje fiktivní zaměstnání. Jako Orion tam dělal, že je automechanik a vlastně, že nebo že jezdí tágem a že vlastně oni končí s rapem a že končí s hudbou, že jo. Tak, rok 2024 a tohle je, já nevím, 14 let zpátky, nebo 13, nevím kolik, 15. A sekuriťák, jasně, Vladimír sekuriťák. Takže to jsou jako takové alternativní pozice. A já si pamatuju, jak jsem se s klukama dlouho potom ještě bavil, jak tomu lidi jako věřili, jo? Jak vlastně ty lidi jako často nechápou,
tu nadsázku v těch klipech a oni opravdu mysleli, že prostě jako, že Orion bude jezdit tágem, nebo že, jo, že nevím, že jeden z nich bude Mechoš, že jeden z nich bude najednou sekuriťák jako na festivalech, kde vlastně jako on reálně vystupuje. A opravdu jako dost velký množství lidí je schopno tomu věřit, takže to je... Ty jak lidi chápou nebo nechápou humor, k tomu se možná ještě dostaneme, protože třeba i u těch dalších videoklipů, poprosím, pojďme pokračovat dál. Pokud jste v tom prvním videoklipu Filipa nezaregistrovali, tak tady si myslím, že už jste ho nemohli minout. Tady řídíš teda jeden z těch Jaguarů XJS. To je XJS 6-litrový konvertibl. To jsi viděla dokonce v garáži. To jsi se vygooglila, teda jsem přiznala. Ty jsi to vygooglila, tak to je podvod. To je, já se s tou nebudu vůbec bavit, Gabruše. To jsem myslela, že jsem to poznala, viď? No, toto je plnohodnotný remake, teda původní verze. To je 6-litr Celebration, těch je levostranných něco přes 100 kusů. Jako ano, ano. Písnička Planeta Praha. Planeta Praha, tady Strahov, jsem že jo, můj milovaný. Proč občas tím... píšeš na Instagram, když fotíš Prahu Planeta Praha. A k tomu no, je to, že jo, tak kluci jsou inspirativní lidi, jsou to moji jako kamarádi, velmi dobrý, něco jsme spolu zažili už v dávných dobách a průběžně jsme pořád nějak v kontaktu a i si vážím toho, že to jsou přesně ty lidi, kteří, když jsme teda jako dneska chtěli probírat svobodu slova, takže třeba máme úplně jiný názory na některé věci a stejně prostě jako máme v sobě jako ten princip té svobody tak zakořeněný, že to vůbec není překážka k nějakému přátelství. Takže za mě tohle jsou hezký vzpomínky. No. Pojďme dál, ještě poprosím režii ten poslední kousek. Ne. Oh. Yeah. To je velmi vkusné. No, Gabriela se rozhodla mě před volbama zničit, takže vytahuje klipy, kde hraju kokainovýho bose s Brunem Ferrarim. No, to je hrozný. Ale mám tam své brýle Cartier. To jsou moje nejoblíbenější brýle. Ty nosíš doposud, ano, to můžu potvrdit. Nosím je, no. Ano, já jsem se nerozhodla tě zničit, tak to si představujeme všichni, že vypadá tak každý tvůj večer. Ono to je normálně tohle na YouTube a samozřejmě takhle vypadá každý můj večer. A je to vlastně taková ta představa toho Lilliputa, co má stříbrný tác na hlavě a na něm je kokain. Jako, tak to je vlastně zhmotnění jako vášnivých představ Bruna Ferrariho, což je geniální člověk a myslím, že kdo neviděl mistra Kubelíka s Brunem Ferrarim, tak to byl ty to máš připravený. No to je neuvěřitelné. Já tady mám ten obrázek připravený. Tak to, to byl nejodpornější a nejbizarnější jako mistr Kubelík show, kterou já jsem kde viděl a já sám jsem měl jako problém to dokoukat. Takže Bruno, ač je to jako intelektuál, tak opravdu má momenty, kdy jeho umění hraničí s odporností a je to fenomenální. Já jsem to nedokoukala, se přiznám. Nedokoukala takže se na to koukněte. Jinak Bruno to Ferrari je, myslím, z Belmonda postava. Že jo, že to jméno je z Belmonda nějakého. Je to možný. Někde takovej. Ale ty jsi teda spolupracoval, když to jako shrnu, tady ty tři videoklipy, které jsem tam pustila, PSH, Vladimír 518, což je samozřejmě všechno jako jednáte se má parta, Roman Holý, Bruno Ferrari, ale já jsem taky... Roman Holý je mimochodem jako miluje Jaguáry, víš, a má jako taky auta, vesby, i Matěj Rupert má Jaguáry, takže oni mají jako blízko i k těm autům, jo. A vlastně jako Vladimírovo oblíbený auto je XJS, on ho úplně miluje, jo. A ono to velmi souvisí s tou naší láskou k architektuře, že jo, to já vysvětluji v té svojí přednášce, na kterou se podívejte. Co je to architektura? Filip Turek, ČVUT, stavební fakulta. Mám tam jako mnoha hodinovou přednášku o tom a doufám, že jednou zopakujeme v nějaký kulturnější formě, protože byla moje první přednáška tohoto druhu, takže si myslím, že ten můj projev není kultivovaný tak, jak by si přálo mnoho našich sledujících, ale obsahově to sklidilo úspěch, že by byl zájem udělat anglickou verzi, že bych to přednášel někde na nějakých zahraničních univerzitách. Já jsem, přiznám se ti, že jsem tam chtěla těch klipů víc, protože ještě jako kdysi na základě nějakého zase podnětu našich diváků jsem se dozvěděla, že taky existoval videoklip, který jsem kdysi viděla, ale nějak už jsem ho jako nedohledala, kde sekáš komu si hlavu s katanou, když vylezeš z Jaguáru. No, tak ale počkej, to je,
to jsi ani nemohla podle mě vidět na YouTube, protože to YouTube ještě neexistovalo. To bylo nějakým Vimeo, nebo něco takové. Tak, ježišmarja, teď to doufám, že to tam není a doufám, že to nikdo neuvidí, jo, protože tam jsem holohlavej nácek nebo takový gangster, který vlastně vyleze z černého Jaguaru XJ R manuál, který jsem koupal v Lucembursku a ještě žil na malý straně, no, to je velmi dlouho. A já jsem ho používal denně to auto, tak si to pamatuju sama. Takže to je velmi dlouho, tam mám holou hlavu, sako, katanu a někomu tam useknu hlavu. No a taky existuje... Ne, počkej, mě oni useknou hlavu. Tobě useknou. Já už si to nepamatuju, já už nevím, jako je to něco jako v tomhle smyslu. No. Ale taky existuje myslím, že mě nějaký useknou. Klip, kde hajluješ a pobíháš tam a tak podobně. No, existuje. Ale to se neodvysílalo. Odvysílaly se určitě klipy, kde kluci jsou jako SSáci. A Oriona Vladimír, myslím, že to je jako to... Ale ona to, ta společnost už v dnešní době, to jim to nepřijde ani vtipný, takže jako myslím, že se to neodvysílalo. A myslím, že to není dobrý teď ani pro moji kariéru, takže občas těm někdo jako trošku jako se snaží manipulovat, ale já vlastně myslím, že prostě bohužel s mým ksichtem chtěli po mně vždycky všichni, abych jim zahrál někde nácka nebo alter ego, nebo zuřivýho jako chuligána, který prostě chodí, mlátí, řve, hajluje a nebo abych, a dokonce se to zpívá v jedné skladbě, něco takové. Ty jsi sám teď před chvilkou řekl, té společnosti už to možná jako nepřijde vtipný, tobě to přijde vtipný? Hele... Já jsem vyrostl. Já to říkám, že humor má mít hranice. Já jsem vyrostl vždycky na český sodě a pokud je to humor, tak hranice mít nemá. A pokud je to na sociálních sítích, tak za sebe debilnější názor nebo za černý humor bych nikoho prostě neostrakizoval. Já i si můžeš asi všimnout na mém Instagramu nebo na mém Facebooku, že mi hodně jako píšou, že mi tam furt dokola píšou nějaký jako provokatéři, nějaký fakt jako hlouposti. A já tam jako nechávám, protože mě to samotně zajímá, jak dlouho to bude bavit, jo. Že prostě já si myslím, že nikdo nemá nárok na to určovat, jako čí názor je blbej nebo neblbej, čí názor je správný nebo nesprávný. A nebo čí humor je blbej nebo neblbej. A já jsem velmi, já jsem prostě 90-kový v tomhle. Dobře, pojďme se už, já doufám, že jsme uspokojili vás, diváky, kteří jste se zajímali o osobní Filipův život, protože víc už jsem toho na něj nevytahala, ale určitě to zvládnu. Každopádně teď už pojďme k tomu tématu, co jsem ti slíbila. A to je vlastně svým způsobem svoboda slova. I když, já poprosím režii, aby mi tam pustila ten další klip, co tam mám, což je sestřih toho, co jsi zmínil před chvilkou, a to ne, České sody. Jo, dobrý, já jsem se lekl, že ti budou sekat hlavou. Že, no, nebo že budeš dávat mým politickým oponentům náboje, aby ze mě dělali nácka, pojďme na Českou sodu. To už jsem jim dala tady těma klipama. Jo, to je super, no. Jsi hodná. Skvěli nepustili, protože je špína zažraná. Takže pustíme na to Tix. Trhej. Vaše duše bude svěží jako jaro na horách. To je sen. Bílá, bílá jako sníh. Nyní i zvůní citronu a eukalyptu. Tixy vykupovali na Palmex. U většího balení umělohmotný SSAček zdar. A za půl hodiny přivedu šéfa na večeři. Šéf na večeři. Český kaprál. No, to no. Už dneska asi v televizi úplně neuvidíme. A může to být na YouTube, nebo budeme vystříženi? Já jsem to stáhla, prosím tě, z YouTube. Já miluju reklamu na novou a škudatou a novou a kulatou Škodu Handline. Mm-hmm. To je Škoda favorit, jako ona je velmi kulatá a má 12x více pamětí. A tohle je fenomenální, ale všímám si, jak se člověk precizuje v průběhu svého života, protože já jsem na tomhle opravdu vyrostl a nikdy jsem si nevšiml, že tam má úplně fejkovou uniformu, protože Hugo Boss vypadá jinak. Tohle je samozřejmě černá košile Hugo Boss a tam pan kolega tam má, jako to vypadá jako průvočí ve vlaku, který na sobě má jako doplněné ty značky. Jako rozhodně ta uniforma není autentická. To šití, ten střih se mi úplně nelíbí. Takže... Já myslím, že tam šlo jako spíš o ten humor. Jo, no, ne, tak říkal, že krásně vypadá, ne? Ano, nebo ano, že ano, něco takového. Když krásně vypadá, to lidé se k vám rádi vracejí. Když se k vám rádi vracejí. Jako tenhle humor, já si myslím, že dnešním, co to je to Gen Z, generace no. Z, takže vlastně vůbec by asi jako nepochopili možná, nebo by zavolali policii, že něco špatného, ale asi by to nepřišlo špatného prostě na ně. No. Tak jako nemůžeme je podceňovat, já nevím, třeba se jim to teď, když jsme jim to možná jako zprostředkovali. Možná jo, mě by vlastně zajímalo, komu to vadí, protože když se podíváme na jak se jmenovali, Egon a
že ti, co udávali, ježiš, tam byla dobrý scéna, já si pamatuju takovou jako zajímavou scénu tam v Alles Gute, kde tam byla, jo, ale pan Vávra, jako vrcholový architekt, že jo, jako perfektní, a asi ho nikdo nemůže jako nařknout z toho, že by byl nacionální socialista. A Steinlera se taky Steinler, úplně ne. Steinler je liberál, že jo, poměrně jako výrazný, takže já mě tenhle druh humoru ve společnosti chybí. Nikdy. Já vlastně tu českou sudu jsem tady měla cíleně, protože jsem se chtěla přemostit a zeptat se tě, jak jsi na to reagoval, jestli jsi na tom vrozil, jestli humor má mít hranic, ty jsi mi vlastně na všechno už odpověděl. Nemá mít hranic, jako pokud se to někoho dotýká, někoho to bolí. Ale já jsem jako znal lidi, co zažili válku, tím, že jsem starší a vždycky jsem se rád bavil se staršími lidmi, tak já jsem o tom možná už vyprávěl, jsem kamaráda, který zemřel před pár lety, bo hodně přes 80, a ten mi vyprávěl o tom, jak chodil do školy za protektorátu, když jsem byl malý kluk. On to opravdu jako prožíval jako v tom dětském a dospívajícím věku. Takže jako já jako jsem o tom slyšel hodně, a tito lidé měli ten humor jako úplně brutálně. No? Lidi, kterých se to často dotýkalo. A tenhle druh humoru má třeba můj kamarád Zub, který je synovec Obrama Zoubka, že to je židovská rodina, prostě to, tak ten je úplně jako divoký po tady těch věcech. Takže já nevím, já si myslím, že by to, že ty lidi, kteří to uráží, jsou přecitlivělí, tak ať se na to prostě nekoukají. Já teda mám určitě zkušenost, že nejvíc a nejnekorektnějších vtipů o Židech mi říkají samotní Židi a tak samotní podobně. Samotní Židi, no, jasně, no. Takže to je velmi často, no. Jako teď vlastně existuje i na Facebooková stránka skvělá o židovských vtipech, a tam jsou v podstatě jenom jako lidi z židovské obce a tak. Jako mám no pocit, ale dneska už je to vnímáno trochu jinak, což vlastně o tom vypovídá jeden fakt, který se stal tobě. Ty jsi byl, jestli to správně říkám, v posledních pár měsících minimálně, myslím, dvakrát, možná třikrát, teď nevím, opakovaně prostě na výslechu u policie. Můžeš nám k tomu říct víc? Tam jsem byl kvůli své síti X neboli Twitteru, takže všichni sledujte profil Dolph Segal. Je to zásadní, protože tam vlastně my s Petrem Macinkou tam vlastně hážeme takhle jako granáty, a prostě Petr tomu říká něco ve smyslu jako, že když do toho akvárka někdo jako to prostě, no jako ty... Načůrá. Načůrá tam, prostě ty skalárky se nemají dobře. A to tam jako děláme, takže tam se bavíme těma liberálníma hyperdemokratama, kteří se zaštiťují tím, že jako všichni jsou dezinformátoři a všichni jsou proruští. A všichni jsou, já nevím, jako jogurt ve jihlednici, prostě pokud projde, tak za to může Putin, jo. To jsou opravdu jako fakt, to jsou zrůdičky ty lidi, a jich tam hodně, oni se fakt kumulují na tom Twitteru. Takže já všem doporučuji udělat si profil na Twitteru, najít si Dolph Segal a taky vždycky jenom odjistit a hodit to tam. Jo, a pak si pročítat, tady, tak jak oni jako pěněj, jo, občas do nich rejpnout. Je to opravdu zábavný. Já jsem tím, že Elon Musk opravdu je jako v mnoha věcech jako velmi uznávám, a krom toho, že teda jako vsadil na elektromobilitu, protože ji měl dotovanou a prostě jako blbej dodává, blbější kdo nebere, ale on sám jako si kupoval za první své miliony dolarů samozřejmě McLaren F1. Takže teď má asi 45 tisíc neprodaných Tesel, kterých se nemůže zbavit. Jo. Ale Elon tam vlastně dělá to, že ovlivňuje ceny kryptoměn, to je jedna věc, co on dělá. Druhá věc, že tam jako se dost nekorektně vyjadřuje k situaci na Ukrajině, k situaci jako v Rusku, ve Spojených státech, ke svobodě, a zajistil prostě určitou svobodu slova, která na internetu jako především přestala být jako díky Spojeným státům a díky Donaldu Trumpovi, a samozřejmě v Evropě třeba díky naší paní Jourové, kterou tam dosadil Andrej Babiš, a ano, což je docela dost děsivý, že opravdu jako koho Andrej Babiš kdy posílal do Evropy, tak tam začal jako tvořit Green Deal, zakazovat prostě svobodu slova a dělat hrozný věci. A ano, v Renew, to znamená, to je strana, která má 11. bod, tuším, multikulturní Evropu a přijímání masové migrace do Evropy. Jo. Takže takhle vypadá ANO a Andrej Babiš jako na úrovni Evropské unie. Takže nevolte, prosím, paní Dostálovou. Je to opravdu zvěrstvo, jako to, co oni tam vždycky předvádějí. K tomu jsem chtěl dojít protože díky tomu si na Twitter můžeme psát opravdu, co chceme. Můžeš tam dávat svoje nahý fotky, jestli chceš, jo? Prostě není to problém. Tam jako, když je někomu nad 18, tak tam jsou holky, co tam dávají fakt úplně jako všechno. Možná těmi vydělávají pravděpodobně, nevím, nebo tím získávají nějaký klienty na něco. Na OnlyFans nebo bůh ví co. A především jsem tam napsal, že nějaký věci o tom, že když v tom Peru, nebo kde ten právník zastřelil ty dva aktivisty, kteří byli okolo dopravu, v Panamě, promiň, v Panamě asi. V
Panamě, tak že mu přeju nízký trest. Což znamená, že uznávám, že to není schvalování trestného činu, když ještě nebyl jako trestný čin prokázán a ještě nebyl ani odsouzen a byl to jenom článek a stalo se to na jiném kontinentu a v jiné zemi. Tak je vtipný, že přišlo asi 50 oznámení na policii. Že jo? Takže já jsem byl několikrát tam kvůli tomu, ještě kvůli nějakým jiným vyjádřením a jako těm kriminalistům jako za prvé byli velmi sympatičtí, neměli s tím vůbec jako problém, protože jsme jako, já jsem tam jako vysvětlil jednoduše. A byl jsem tam kvůli tomuhle, tomu, a co bylo zajímavé, já jsem se tam všimnul, že tam jsou, že tam byla cedule se zakázanými symboly a doleva byly takový ty komouřský symboly a doprava byly nacistický symboly. A já se obávám, že to není úplně jako dodržováno, že tam není taková ta rovnoprávnost v tomhletom smyslu, že ty levičácký symboly jsou jako tolerovány a že tady máme komunistku, která se svou stranou stačilo a pod záštitou komunistické strany kandiduje do Evropského parlamentu. A ta no. druhá strana, ta se úplně zakazuje. Tak jako buď to zakažme komunisty, no a nebo teda, když už teda budeme demokrati, tak povolme komunisty a povolme i tu druhou stranu. Jo. Filipe, ty mi dneska jsme na sebe nějak jako napojený. Ty úplně předbíháš, vždycky mi přesně odpovíš na to, co já tady mám jako následující otázku. A já tady mám přesně jako přemosti se přes českou sodu k policii a přes policii k symbolice nacistické versus komunistické symboly. Tak no, my jsme se o tom bavili možná, protože já, když jsem tam na té policii byl, tak jsem ti o tom možná vyprávil před měsícem dvouma, tak možná proto jsi to tam jako napsal, že to je dobrý na to upozornit. Tam je zajímavý, že jak říkáš, že tam mají jako vyvěšený zakázaný symboly, ale oni jak správně říkáš, zakázaný přesně tak nejsou. Vlastně v roce 2000, já jsem to teda dohledala všechno, v roce 2005 byla některými senátory připravovaná novela, která jako se snažila už po několikátém pokuse zakázat komunistický symboly právě, aby to teda vyrovnali s těma nacistickýma. Mělo to mimo jiný umožnit, aby se levicový, nebo respektive komunistický strany transformovaly v moderní levici. Už tehdy vlastně bylo v dané novele řečeno, že trvá-li strana komunistická na zachování názvu, tak trvá na třídním boji. Určitě, no. A přesně tam ale není ten zákaz jako vlastně uzákoněn. To znamená, jestli to policie má někde vyvěšený, to je teoreticky možný, že se na to třeba dává pozor, ale není to nikde uzákoněno, takže vlastně bys teoreticky mohl běžně vidět srp a kladivo na nějakých jako náměstích a tak podobně, zatímco třeba hákovej kříž nebo něco takového. Ne, a to je vlastně nejenom, že to je zakázaný, tam je to i trestaný. Oloupat z těch antických a z těch asijských památek. Vy? No, tam vlastně nejde jenom o hákový kříž, jde tam o více znaků, které jsou spojený s nacismem. Některý má Bundeswehr a jako Luftwaffe má do dneška jako ty znaky normálně, jako německá armáda je používá. Jako to je možný, ale v Čechách vlastně jsou ty symboly zakázaný. Já se tě možná zeptám na začátku. Já myslím, že vítězný kříž třeba není zakázaný. To ten určitě zakázaný není. A to jsou fakt jako symboly, které se používaly u nás jako v naší domovině za Rakouska-Uherska. Takže... Ono ta legislativa, která je pod paragrafem, myslím, 403, 404 a tak podobně, tak tam vlastně mluví o tom, že to musíš rozšířit ještě o nějakou činnost, která jako... No. Já jsem, proto jsem říkal, jako že existuje ten judikát, že když někdo se takhle jako projevuje a je to ve společnosti, kde se to nikoho nedotkne. A nikdo se proti tomu jako tak vlastně by to nemělo vadit. Jo. A já se tě teda zeptám jako možná kontroverznější otázku, nebo uvidíme, jestli tvoje odpověď bude kontroverznější. Když teda máme zakázaný nějaký nacistický symbol a nemáme komunistický, ty bys byl pro povolit oboje, anebo zakázat ty komunistický? Já si myslím, že pokud je někdo komouš nebo nácek, tak já to chci vidět. Takže bys byl pro povolení. Jasně, samozřejmě. Tak jako v principu, jo. A ono by potom jako se v té společnosti jako ukázalo, kdo je kdo, ono to vůbec jako není špatný. Takhle tím, že je to zakázaný, tak to vlastně provokuje lidi to dělat ze srandy a tak dále. Kdyby to zakázaný nebylo, tak si myslím, já nevím, myslím, že dělnická strana je na nějakém seznamu, že ano, je zakázaná. Ano, zakázaná. A teď se jako jenom jako budeme si hrát teda s názvem, a vůbec nechci jako hájit existenci dělnické strany, jestli nevím přece, že to někdo může volit, jo. Ale vem si tak jako nacionální socialismus a národní socialismus, jo, prostě jako jako oni ty rozdíly a ty socialismy a tohle, to všechno k sobě má jako blízko. Jako co zakazovat, co už ne, co jo, jestli nějaký ty strany jsou považovaný za nástupce NSDAP a nevím, mně to přijde jako, mně přijde směšný zakazovat. Já si myslím, že kdyby měli svoje 1% nebo 0,5%, že to jako nikomu nevadí a že vlastně ty strany budou populární jenom tím, že někdo zakazuje. Jo. To je jako možná se pletu, pro mě to není téma, ale mě spíš děsí, že existují ty komunisti pořád.
Jo? Já se jako nebojím, já se jako fakt nebojím toho, že existují někde náckové. Já se bojím toho, že existují komouši, protože ten tvůj argument s tím třídním bojem je brutální, protože mimochodem zakladatel Extinction Rebellions, kterýma se zaštiťovala Timmermans a von der Leyenová v Evropské unii, že vlastně jako i tahle ta skupina jako je spolutvůrcem v podstatě Green Dealu a zelený transformace, kterou včera hájela ta paní od Pirátů na CNN Prima News. Takže tak tam proběhla jedna jako zásadní věta. A já jsem to říkal už tady, když jsme mluvili o Green Dealu. Já to jako zopakuju, protože tohle se musí fakt opakovat. Že boj s klimatem nebo boj s klimatickými změnami je i třídním bojem. Tohle to oni opravdu jako říkají a vlastně jako dnešní Evropská unie je opravdu jako určitým nějakým zrcadlem, nebo on se říká, že dějiny se opakují, já spíš tvrdím, že dějiny se rýmují. Já si prostě fakt myslím, že Evropská unie pod vedením těch zelených šílenců a zelených socialistů a progresivistů tak se podobá třídnímu boji a jako moderní formě jako marxismu, komunismu, jak můžeme to nazvat, jak chceme. No. A nehraje v tom roli aktuálně třeba to tom, že jsme komunistům odpustili, že máme aktuálně komunistického prezidenta? Počkej. Nemáme komunistického prezidenta, máme prezidenta s komunistickou minulostí a teď se teda jako budu muset našeho pana prezidenta trošičku zastat, ač nerad, ale bylo tady v roce 1989 tady bylo něco mezi 1,5 a 1,7 milionů členů KSČ. Myslím, že to bylo 1,5 milionu a 1,7 s kandidátama. Jo, prostě opravdu tady byla jako ohromná část obyvatel, ohromná část té produktivní dospělé populace byla členy KSČ. Myslím, že to bylo jedno z nejvyšších čísel na počet obyvatel. Takže jako já bych řekl, že hrát tady ty bitvy minulosti, jakože vyčítat někomu, že byl si tam kreslíš nějakou kosočtverec, co? Takhle, mě to u prezidenta extrémně vadí, protože prezident by měl být opravdu bez komunistické minulosti, ale přijde mi to trošičku pozdě. Mělo se to udělat jinak, na druhou stranu ono to nešlo. Nejsme Rumunsko, aby tady někdo jako Čaučeska jako popravil, že jo? Nebo aby tady někdo střílel ty komunisty, to se prostě nestalo. A my si musíme uvědomit, že na rozdíl od Václava Klause, který ho volili občané, no, Československá, České republiky, tak Václav Havel byl jednostranně zvolen členy KSČ a komunistickým parlamentem, byl zvolen do pozice prezidenta a pan Čalfa, což byl jako komunistický právník, jeden z nejschopnějších tvůrců vlastně toho přerodu v roce 89. sametové revoluce, to byl vlastně komunista, který měl ty administrativní znalosti a tu schopnost dovést toho Havla na ten hrad a domluvit těm komunistickým. On vlastně jako to nejspíš jako nabídl Václavu Havlovi, že z něho udělá prezidenta a samozřejmě to bylo výměnou za něco. Takže prostě to je součást naší historie. No. Komunistická historie patří do naší doby a mnoho lidí teďko vzpomíná na tu dobu i třeba pozitivně, protože zase vzpomínkový optimismus je něco, co asi tady taky hraje roli a taky neschopnost dnešních politiků možná, takže ono to srovnání nebo celkově ta doba někomu může nostalgicky připadat dobrá. Já osobně, když někdo argumentuje tím, že se hodně stavělo a že se hodně budovalo, tak namítám, že se dobře staví a buduje za ukradený peníze, za znárodněný peníze a podívejme se na západ, kde těch dálnic a těch přehrad samozřejmě bylo mnohem víc. Ty jsi zmínil Havla, zase jsi mi naběhl na to, co tady mám připraveno. Nechtěl jsem do něho takhle rýpnout, ne, já tady mám prostě, no. Právě, že jeho citaci dokonce, kterou řekl právě na nějaké konferenci, která se zabývala komunistickou minulostí. A řekl tam doslova komunistický, nebo doslova, budu ho citovat doslova, komunistický i nacistický režim mají podle Havla mnohé společné rysy, řekli novináři. Navzdory rozmanitým rozdílnostem je ale důležité, že, a teď už citujeme, oba tyto režimy byly podobné a oba byly zločinné. Komunistický režim je co do počtu obětí ovšem horší než nacistický, míní Havel. Určitě, samozřejmě, že to tak je, tak Stalin má na svědomí mnohem více obětí než český kaprál s knírkem.
A přitom, i když tady jako i Havel a vlastně pokud byl z vlastních řad, Klaus, jo, komunisti jako vraždili lidi z vlastních řad velmi často. I Havel, i Klaus v určité teda nějaké relativně novodobé historii řekli, že ten komunistický režim je co do počtu obětí horší než nacistický, ale přesto jsou u nás zakázány nacistické symboly a komunistické ne. Máš pocit, že podle tebe pomohlo nějakým způsobem české společnosti se vypořádat s nacismem tím, že jsme ty symboly zakázali? Ne, ne, ne. Je to určitý pokrytectví, ale jako rozhodně bych asi tady teď neloboval za to, aby se ty symboly povolovaly. Jo, já si myslím, že by tam měla být nějaká jako benevolence v tom, že když to někde někdo sbírá, nebo ona tam je, že jo, sběratelství nebo pro herecký účely to máš jako se zakázanýma zbraněma. Prostě na některé ty účely jsou možné využívat, takže já si myslím, že to jako není téma, který by pro někoho byl zásadní, že by někdo jako potřeboval nebo trval na tom, aby to z principu bylo povolené. To znamená, že ale když se tě zeptám jako jednoduše a prakticky, pokud teda jako uvidíš někoho chodit s hákovým křížem na tričku po Praze, tak bys to nějakým způsobem neřešil. Že to bude frér, který přijel z Hongkongu a vůbec neví, že se tady nesmí, ani neví, co to znamená. Že? Já si myslím, že je dobrý prostě vědět o každém, co si myslí. Jo? Jako strkat hlavu do písku před i blbejma názorama je podle mě hloupý. No. Já možná poprosím režii, aby mi tam dala další slide. Tady máme Harryho, prince Harryho. Pokud jste to neposnali, tak je to už nějakou dobu stará věc. Je to období, kdy šel Harry s bratrem Williamem na oslavu narozenin kamaráda prince Williama. A měli tematickou oslavu, která se jmenovala, myslím, něco jako i kolonizátoři, že tam byli v tom tématu zahrnutí. A ono dokonce v seriálu, který je vlastně u nich natočený, tak tam jde vidět, že když si vybírá tu nacistickou uniformu, tak mu radí princ William a princezna Kate, že si ji má vzít, on si tím totiž není jistý. Oni mu říkají, jasně, oni kolonizovali, protože on si jich ptal, ty kolonizovali, ne? No, jasně, no. Takže mu to jako poradili, pak teda jsem se dočetla, že to nebylo úplně přesně takhle, že s ním nebyli v té prodejně, ale že mu to poradili snad po telefonu, ale že opravdu mu jako to schválili. A byl z toho samozřejmě velký téma. Do dneška, myslím, princ Harry říká, že to byla největší chyba v jeho životě, co za to musí do dneška jako omlouvat. Nevím, já na to prostě citlivý nejsem, mně to přijde vtipný. Jestliže si někdo myslí, že princ Harry je nacionální socialista, já myslím, že není. No to byl to vtip, je to jako maškarní, ne? Nebo něco takového. Možná byla větší chyba v jeho životě výběr jeho manželky. Ale to si myslím, že bylo mnohem horší a tam se prokázalo, že jako rasista určitě není, ne? Tak, pojďme na další. Další tam máme Lucii Bílou hajlující. Skvělý. Já jsem tam nedala všechny, ale když jsem jako hledala hajlování, tak jsem dohledala toho strašně moc slavných osobností, včetně Paris Hilton, včetně různých odsouzených Romů, kteří hajlovali z legrace na pivu. No, jasně, a proč ne? Proč ne? Jako určitě to asi jako může někoho pohoršit, a když to humor, mě to je jedno. Prosím ještě dál. Jo, mně to přijde, že jako máš pocit, že Lucie Bílá je nacionální socialista, nebo se prostě jako je členem NSDAP, je Lucie Bílá, která se ani původně nemenuje Bílá, jako rasistka. Já si myslím, že ne, že jo. Prostě jako asi je to nějaká jako opilecká blbost a úplně v pohodě. Máme tam ještě dalšího zpěváka Sex Pistols. No tak punk, který ne. Má právě ten hákový kříž na tričku. To je punk. Jako. Hele, punk je revolta jako proti všemu a prostě když tě všechno štve a jako vadí ti nějaký režim. Mě třeba taky strašně vadí, jak se chová na to a zároveň jak jako my hrozně odsuzujeme, že dělá nějaká jedna strana, že jako ano, Rusové páchají jako hrozný zločiny na Ukrajině. Na druhou stranu ty zločiny tam byly v obou straně, ze strany Ukrajinců, že jo? A na druhou stranu těch obětí je tam pořád jako stokrát míň, než bylo v boji proti terorismu ze strany NATO. Boj proti terorismu, že v New Yorku je teroristický útok, tak bombarduje, tak zničíš Irák, zničíš Libii, zničíš jako půlku Afganistánu, bombarduješ Pakistán. To jsou věci, kde bylo milion obětí, jo? Jako jasně, že potom jak na to lidi mají reagovat, když vidí jako, když každý jako přemýšlivý člověk jako vidí, že někoho tady jako Rusko je na tisíc let zatracený náma a jako právem samozřejmě, protože prostě dělá něco, co jako by dělat nemělo. Na druhou stranu, když řekne, že to bylo vyprovokovaný špatnou zahraniční politikou a diplomací,
tak vlastně ti lidi řeknou, že jsi proruskej, což jako nechápu. Přitom, jako když na to upozorňuješ, tak to znamená, že do budoucna jako by se někdo mohl poučit a tu politiku dělat tak, aby potom nebyly ty oběti na té Ukrajině, kterých tam civilních je samozřejmě stokrát a jako opravdu jako bez přehánění přibližně stokrát míň, než bylo těch obětí, které jako způsobilo NATO. Akorát, že jako Rusko má svůj jako nějaký ochranný perimetr a je to prostě víceméně na jeho hranicích a byla to součást Sovětského svazu, to znamená součást jako sféry vyloženě Moskvy. Takže to znamená, že oni do toho asi jako mají logičtější jako princip nějaké jako zasahování než Američani na druhé straně země koule v Iráku nebo v Líbyi nebo v Afghánistánu. To prostě žádnou logiku nedává. A prostě lidi, kteří trošku jsou přemýšliví, do toho hodně fetujou a chlastají, no tak potom jako se chovají takhle. Já myslím, že to je v pohodě. No takže když jako symboliku uzavřeme, tak si nemyslíš, že by se lidi měli... Mimochodem já Sex Pistols jako mám rád. Máš jo? Rád. God Save the Queen je moje milovaná skladba. A když jsem ještě občas se stalo, že jsem někde na jižňáku ztroskotal v non-stopu, tak jako ve čtyři ráno prostě Sex Pistols je ještě lepší než zatáčka strom, kde se tu vzal. Tak to máme zpátky k té hitparádě a k tomu, co Filip poslouchá. Nebo Bílej jezdec, že? Mm-hmm. Jo, to no. Je jako taky, jo, to je taky zajímavé, to jsem se bavil s Danem. A samozřejmě... Landou, předpokládám. No, mm-hmm. No a jako Dan jako není rasista, jo. Prostě jako, nebo určitě nebyl fašista žádný, určitě to nebyl jako nějaký takovýhle typ. Určitě, jako, ať si to vysvětluje on. Samozřejmě můj soused je jako, David Matás, tak my se o tom taky bavíme. No, David mi připadá jako úplně liberál, absolutní liberál, že jo. Takže mně to přijde jako vtipný hrát tyhle ty války minulosti, jo. Jako vytahovat na někoho fotku z roku 90, jako a to, že měl v roce 90 bombra holou hlavu a že zpíval Bílej jezdec, když ani frér nerozumí tomu, co to Bílej jezdec může znamenat, že jo? To bylo jako dříve Bílej jezdec, tuším, jako rytíř na bílém koni, tomu se říkalo Bílej jezdec, že jo. Tak jasně, je tam nějaká jako vtipná, jako vtipný průsečík možná s tím, ale já si myslím, že prostě to patřilo k 80. 90. letům, jako že prostě lidi měli pocit, že mají potřebu bojovat proti něčemu a myslím si, že z každého to taky jako vyprchalo za nějaký čas, takže... No dobře, ale to se bavíš pořád o nějaké minulosti a o nějaké historické vině, která se sice občas jako jednou za čas vytáhne, většinou nějakým extrémistou, ale většinou je to jako přece jenom zameteno nakonec pod koberec. Ono třeba, když se právě bavíme o tom Danu Landově, o Davidu Matáskovi, tak to je mimochodem taky jedna z věcí, na kterou se jich vždycky v těch rozhovorech zeptají a pamatuju si, že redaktor Železný nedávno vytáhl, je to pár let zpátky právě na Davida Matáska. Myslím, že to bylo zrovna na sociální síti, tenkrát Twitter, dneska X, že jako jestli by vůbec měl hrát v tom Národním divadle, když kdysi jako byl součástí Orlíku a byla to aféra zase, která prostě vyvstala, zmizela a většinou se na to jako za týden tak pan zase zapomenul. Pan Železný je zase radikální sionista, který určitě schvaluje genocidu, kterou páchá Izrael teď zrovna v Gaze, ne? Tak taky otázka, jestli by měl i po jeho výstupu s policií na Václavském náměstí. A tak on už, myslím, tam moc ani nefiguruje. No ale... tak to je dobře, no. Ne, jako řešit něčí 10, 20, 30 let starou chybu. Ale já se teď i kdyby chci chybu, přenést do té současnosti. I kdyby, jako, a to vždycky říká i třeba Petr Macinka, a já si to myslím taky, a taky to říkám, že není možný, a tak on to říká asi prezident Václav Klaus, že není možný dívat se dnešní optikou na nějakou dobovou událost. Jo. To i třeba, když jsme tady točili díl o Václavu Havlovi, který si najdete Požních k Turkovi Václav Havel, tak tam jsem přesně tohleto předvedl. Já jsem vám vysvětlil tu optiku, jakou já jsem se díval na začátku 90. let jako na Václava Havla, jak jsem ho vnímal jako dítě nebo jako dospívající člověk, co pro mě znamenal Václav Havel jako disident, co pro mě znamenal jako prezident a co pro mě znamenal jako v pozdní éře, kdy on opravdu začal jako psát dopisy osmi a začal hájit bombardování Srbska a takovýhle věci, kdy se vlastně on úplně změnil a prostě v tu danou dobu, jo, prostě jsme se na to koukali nějak a je potřeba zohlednit, jo. Třeba George Washington měl otroky a dneska o něm v Americe samozřejmě cancel culture, všichni jim říkají, že to byl rasista. Protože měl otroky. Ale oni už si nepřečtou, že jeho poslední přání bylo, aby se propustili, že jim zajišťoval vlastně nějaký základní lidský práva, že se o ně jako velmi hezky staral a že s ním měl i přátelský vztahy. A že prostě, když seš v té dané době, v
v tomhletom daném jako režimu nebo systému, tak je prostě přirozený, že jsi jako feudál a prostě děláš nějaký věci jako ve velkém a máš na to prostě lidskou pracovní sílu. Na našem území bylo úplně běžný, že děti vykonávají dětskou práci. Před 150 lety se rodilo, před 200 lety se rodilo opravdu hodně dětí. To nebylo proto, že by se ty lidi tak milovali. Oni prostě potřebovali, aby na jejich pole měl kdo pracovat. Takže lidi si udělali 7 dětí, protože za prvý věděli, že jedno, dvě nebo kolik umřou, a za další potřebovali dětskou sílu. A až s průmyslovou revolucí přestalo být jako v půlce 19. století zajímavý mít velké množství dětí, protože už jako v té továrně přece jenom jako to nebylo takový. Ale když měl člověk jako pole nebo potřeboval obdělávat něco, jak to bylo stejně, jako když měl někdo v Indii krávu prostě, tak tady jako velmi často měl lidi děti a měl je na práci. A teď jako řekneme, že všichni naši předci byli zvířata, že využívali děti na dětskou práci. No ne, to prostě v té dané době to bylo přirozený. Stejně jako bylo přirozený, že někdo měl někde otroky, nebo bylo přirozený to a to. Takže říct, že bylo, že někdo z růda, že měl v roce 90 nebo v roce 98, 7, že měl někdo holou hlavu, bombra nebo křiváka, nebo kohouta na hlavě a chodil se s někým mlátit. To komentujou lidi, kteří prostě v životě nedostali facku, pěstí v životě žádný nedali a v životě nezažili jako ten reálný život v té době, jo? Tak já nevím. Mně to přijde směšný, že nějaký pan Železný jako vytahuje na Davida třeba takovýhle věci. Ano, na tom se jako shodneme, ale přestaňme se babrat v minulosti a přenesme se vlastně do současnosti, protože v současnosti my víme, že už na ty věci jako společnost nahlíží jinak, nejenom na ty věci, ale třeba i právě na nějaký jako vyhraněný názory, které jsou třeba pro někoho urážlivý. Myslím, že v době politické korektnosti by plno lidí mělo začít chodit takhle, ať se všichni zpamatujou. Jo, takže spíš bys šel jako úplně na vrub tomu. Tak jako když už vidíš, že se s tou společností nedá nic dělat, že prostě, že nám tady diktujou, co máme, co nemáme říkat a kolik je tady desítek a stovek a Danuše Nerudová ti začne počítat pohlaví, sice neví, kolik jich je a jaká to jsou, ale určitě je to třetí, čtvrté, páté. Já když tohle slyším, tak bych jako taky nejradši si vzal tohle na světě a šel jí to vysvětlit. Tak. Takže bys prostě nezavíral ne, dneska ani vůbec, za stop a kladivo, lidi, ani za hajlování, ani bys za to nějak netrestal. Když můžou lidi, co říkají, že je více jak dvě pohlaví, říkat, že někdo je dezinformátor, protože řekne, že není, tak ať si každý dělá, co chce. Jo? V tomhle tom se shoduju i třeba s Urzou, s anarchokapitalistama. To v žádném případě nejsou ani nějaký radikální náckové, ani někdo takovej, ale rozhodně by nikoho neostrakizovali za nějaký jako symbol. Jo? Jako, já to fakt nechci hájit, z mýho pohledu je to blbost, může se to někoho dotknout. Pořád ještě žijou lidi, kteří mají vzpomínku na to, nebo spíš teda jich mají vzpomínku na to, že jejich rodiče třeba, já nevím, přišli o ně v koncentračním táboře nebo něco takového. Takže určitě se to někoho dotknout může. Ale musíme si uvědomit, že každý mluví jako k nějakému jinému publiku a že to, že Sex Pistols nosili na sobě ten kříž, nebo že někdo měl holou hlavu a bombra, nebylo určený pro nějakou paní, který někdo zemřel v koncentračním táboře jako příbuzný, ale prostě je to určený úplně jinému publiku, pro někoho jiného, pro nějakou sociální skupinu. A přesně, když si skupinka Romů ze srandy zahajlovala v hospodě, no tak jako vodit jako cikány k soudu za to, že si někde ze srandy zahajlovali, to mně přijde tak bizarní, že prostě já bych ten policajt, tak bych byl stejně naštvaný, že to musím řešit, jako když já jsem šel vysvětlovat, proč jsem na Twitter něco napsal. Prostě to je ztráta času vůbec, že ten systém tohle to řeší. Podle mě to ostuda toho systému a je to přebujelý množství prostě paragrafů, který se snaží jako řešit jakoukoliv formu našeho žití. Jo. Je to jako, že máš jako 300 předpisů na každou lidskou činnost, ať už z Evropské unie nebo od nás. Já bych těch zákonů 90% zrušil. No, od toho výslechu nebudeme chodit daleko, protože my sice teď teda úplně jako netrestáme za strop a kladivo, ale zároveň posledních dnech probíhá ve všech médiích, že Rowlingová, autorka Harryho Pottera, jde za soud před soud za to, že vyřkla na hlas, nebo respektive napsala na Twitter něco, co je považováno dneska za takzvaný hate crime zločin. To znamená zločin z nenávisti nebo nějaká urážka, nebo nevím, jak to jako nazvat, jednoduše česky. A nejenom, že je předvolaná, bude to muset vysvětlovat, ale je taky jako propíraná všemi médií, ať už tom negativním, nebo třeba na druhé straně i tím pozitivním. Co říkáš tady na ty věci, na tu ostrakizaci za názor? Nebo je to podle tebe vlastně samý, názor, co řekla Rowlingová? Počkej, ty samý lidský zrůdy, který tady tu ženu zapravdu jako se snaží ponižovat, tak mají fiktivní profily na Twitteru a od rána do večera někoho uráží. Jo. To jsou ti stejní udavači, ty stejní paraziti,
na normální společnosti. Takže jasně, že to je názor, jasně, že na ně má právo a je to úplně v pořádku. A má pravdu navíc, jo. Jako, že jsme se to... No, ona řekla, že transžena je muž, a naopak. No, jasně, tak jako, když chlapovi usekneš, tak je z něho žena? No. Asi ne, že jo, jako. No, tak jo. To je dneska jako ráno. No. Ale ne, ona... tak to prostě není, jo. I když mu tam vymodeluješ cokoliv, prostě tak je to chlap, který tam má useknutý tohle, vymodelovaný tohle a má přidělaný prsa, jo, třeba. A vypadá jako žena, a protože prostě jsem gentleman a je mi líto, pokud prostě někdo se necítil ve svém vlastním těle správně, tak já klidně tomu člověku budu říkat ženským jménem a nebudu se do něj navážet a samozřejmě jako nemám s tím vůbec problém tolerovat, že ten člověk se rozhodl pro tu tranzici, nebo jak se to jmenuje. Vůbec mi to, nic mi do toho není, znám takových lidí jenom pár a absolutně to respektuju. Ale aby ten, kdo řekne, že prostě jako je to pořád chlap, tak aby za to byl ostrakizovaný, aby za to stahovali jeho filmy nebo jeho tvorbu, nebo aby za to nemohl být, aby za to nemohl vystupovat veřejně na internetu, nebo aby byl na akademický půdě a musel odejít jako z pozice někoho, kdo přednáší na univerzitách. To se prostě reálně děje v Kanadě, děje se to v Austrálii, děje se to hlavně jako v Kanadě, ve Spojených státech a v Británii, odkud ten stupidní progresivismus přichází. Já si myslím, že to je zrůdnost, kterou jako my v České republice nemůžeme vůbec tolerovat. Jo. To, že se to stane ve Skotsku, je smutný. V Irsku by se to možná už dneska stalo taky. V Londýně se to děje úplně běžně. Tam máš problém. Tam, pokud ten člověk není muslim, tak nepoznáš, jestli je to chlap nebo holk. No tak ono ještě, jako to má ještě nástavbu tu, že dneska už vlastně ty chlapy, který si říkají ženy, tak si nechtějí nechat uříznout penis, protože chtějí být jako ženy s penisem, že jo? Tak ať jsou ženy s penisem, je to úplně jedno, jako. Fakt jako, ať si dělají úplně, co chtějí. Ale nemůžou po mně chtít, abych já jim nějak říkal. Pro mě je to buchta, nebo pro mě je to frajer předělaný na buchtu. Je mi to úplně jedno, prostě jako vůbec tohle by nemělo být žádný téma, jo. Rozhodně by se o tom nemělo učit ve školách, si myslím, neměli by se tím zatěžovat jako děti a jako nějak tím jako formovat výchovu malých dětí. V momentě, kdy takovýhle frajer přijde předělaný do té školy a školky a začne vyprávět, že to je normální, tak si myslím, že to je něco špatně. Jo. Ale že by měly být děti a všichni vedeni k toleranci, to zase už jako je v pohodě. Jo, já bych se nikdy do takového člověka nenavážel, nikdy bych si z něj nedělal srandu, ale zase jako ti lidi, co si tu srandu dělají, tak já bych je za to rozhodně netrestal. Jo. Já bych si řekl, hele, jsou to pitomci. Velmi, velmi dobrý je film American Beauty, kde vlastně tam je ta... Za prvé je zajímavé, co se pak stalo, že vlastně sundavali toho hlavního herce ze všech těch filmů, že jo? Za to, že údajně něco... Kevin Spacey, ano. Kevin Spacey se jmenoval. A tam je strašně dobrá ta role toho latentního, nebo latentního, toho skrytého homosexuála, který vlastně je v té hlavní roli toho vojáka. A ten film to dokonale ukazuje, jak některý ty lidi, co jsou jako homofobní extrémně, tak jsou ve skutečnosti homofobní proto, protože mají sami jako vnitřní problém tady s tím, ale oni to považují za problém a dusejí to v sobě. Kvůli nějakým společenským asi předpokladům, nebo nevím, kvůli čemu, bojí se ostrakizace, nebo... A nebo sami byli homofobní a pak si zjistili, že jsou sami homosexuálové, tak prostě možná z nějakého takového důvodu. Ale tam si myslím, že je to dobře ukázané, že ty lidi, kteří jsou si jistí nebo jistí svoji nějakou sexualitu, tak nemají asi zapotřebí se do někoho jiného navážet za jeho sexualitu. Jo. To je jako ten princip. Na druhou stranu, pokud to někdo dělá, no, tak si řeknu, tak je to pitomec, ale nebudu ho kvůli tomu jako sundavat ze světa a dělat, že neexistuje. Jo. Ty říkáš, že to, co se děje teď v Anglii, ve Skotsku, v Irsku, tak pro mě třeba Rowlingové, to je takový jako jednoduchý případ, takže to vlastně nesmíme v Čechách připustit. Nesmíme to připustit a pozor. Máš pocit, že to do Čech nějak jako přichází, nebo ne? Částečně jo. Myslím, že se o to pokouší progresivisté. Myslím, že určitě se to stá. Přesně ta Danuše Nerudová je typický příklad toho, jak plíživě se snaží tady tu část západní kultury sem přinést. Přitom jako existuje mnoho konspiračních teorií o tom, jak za Andropova už se smáli tomu, že Sovětský svaz neporazí Spojené státy ekonomicky ani vojensky, ale že bude nápadně přes KGB financovat v New Yorku a v Kalifornii pochody LGBT a začaly se nabalovat ty písmenka v 80. a 90. letech. Dneska už je tam těch písmenek asi 70, že jo? Už to nepočítám. Je to komický.
A já si myslím, že přesně tyhle věci zaprvé ubližují jako společnosti jako takový, rozdělují společnost a ubližují nejvíc homosexuálům. Jo? Že těm menšinám, kterých se to týká, tak tady ty šašci a ty Prague Pride prostě financovaný státem, že v době, já to říkám vždycky v době covidu, kdy tady jako krachovaly stovky tisíce živnostníků, firem, tak prostě město Praha dalo 750 000 na pochod Prague Pride. To ubližuje ve skutečnosti homosexuálům. Tady ty devianti, exhibicionisti, kteří si hrajou jako na symbol lidí, kteří mají jenom sexuální orientaci. Takže máš pocit, že to dělá spíš medvědí služba. Jasně, že jo. Každopádně už vyšel průzkum, teda mimochodem, já vím, že ty tady nechceš jako dělat žádnou volební agitku, ale já to nemůžu to nezmínit, protože vyšel průzkum od Ipsosu, což je velice jako uznávaná agentura, která dělá předvolební průzkumy. Dokonce ji využívají vládní strany pro svoje jako interní průzkumy, protože ji nejvíc důvěřují. A v Ipsosu musím říct, že ty, jako super lídr přísahy a motoristů sobě, si dopadl velmi dobře, protože si tam měl 4,9%, jestli si to ano, správně pamatuju. Ještě před začátkem kampaně, což ještě je jako historicky jeden z nejlepších výsledků. Který vlastně teď kampaň, dá se říct, teď teprve začínáte vyjíždět do kraje a okresu, což myslím, lidi můžou najít na tvém Facebooku, Instagramu a tak podobně, kdy tě kde potkají. Co na to říkáš, na to 4,9? No je to úžasný samozřejmě, že v ten moment začali všichni hystericky odmítat všechny rozhovory se mnou, začali proti mě jako bojovat ještě stokrát víc a to, co se teď děje, je asi důkaz toho, že to děláme dobře. No. Tak já z toho mám radost, zároveň je to obrovská výzva pro všechny, aby tam opravdu přišli, protože to vlastně znamená, že chybí 3000 voličů, což znamená, že všichni, co by mě teoreticky chtěli volit, tak tam opravdu musí přijít, ale ještě každý z nich musí říct někomu ve své rodině, aby mě opravdu volil někoho přesvědčit. Protože teď, kdyby ty volby byly zítra nebo pozítří, a my bychom teď hezky poprosili, že potřebujeme těch 3000 lidí navíc, tak ten Ipsos je opravdu jako hodně realistický a tam je velký potenciál jako u mojí osoby. Bohužel já si prostě myslím, že teďko... myslím si, že ta super debata může dopadnout dobře, protože moje přímá konfrontace s těma politikama bude podle mě jako výhodná spíš pro mě, protože oni mají máslo na hlavě, ne já. Ale že ta kampaň může být hodně špinavá, hodně mě můžou jakoby ignorovat, nebrat mě do některých médií, což se jako děje, že jo. Tak je možný, že se budou snažit, jako opravdu jsem za každou cenu nedostal, protože prostě Green Deal je opravdu něco, kde se rozdělují tisíce, miliard, když to takhle jako úplně vezme jako komplexně. A obávám se, že mnoho sfér vlivu a sil a politických a zájmových sil a těch mnoho neziskovek, tak udělá všechno pro to, abych se tam jako nedostal. Takže všichni opravdu poctivě musí to udržet. Já se tam tak jako upřímně, teoreticky nemusíš odpovídat, ale překvapilo tě to, jak jsou ty zájmové vlivy jako velký v té předvolební kampani, nebo jsi to očekával? Já jsem s tím do toho šel, ale překvapuje mě ta rafinovanost, s jakou poměrou. Jo. To jsou věci, které si člověk asi úplně neumí představit, pokud není hajzl. Prostě, jo. Jako já znám všechny možné praktiky a nejsem naivní. Jsem všechno jenom nenaivní. Jo. Ale ta intenzita a to přes koho, přes jiný lidi na to jdou a vymýšlej prostě jako úplně fiktivní věci, snaží se tě zesměšnit, různě tě, jako oni vlastně je to taková velmi sofistikovaný systém toho, jak z tebe dělat vlastně pitomce a jak tě vlastně před tvýma vlastníma lidma schazovat a tak dále. A jak ti neumožnit rozšířit svůj základnu mezi ostatní lidi. To jako dělají velmi sofistikovaně. Třeba to, že ty se nepřipravuješ na debatu s někým, že on by na tebe dělal nějaký argumentační fauly nebo se tě snažil nějak sundat. Ne. Oni tu debatu prostě jenom odmítnou. Jo? Prostě geniální strategie. Tohle dělá Nerudová, tohle dělá Saša Vondra, všichni prostě, jako všichni to dělají. No. Proto si vážím těch Pirátů a těch Zelených, kteří prostě, pro ně já jsem úplně Belzebub, že jo? Pro ně jsem prostě petrolhead šílený. Oni jsou pro mě zase zelení reformisté, nebo zelení šílenci, zelení kmérové a revolucionáři, ale s nima aspoň jako člověk může vést tu debatu, pokud se tak dá nazvat. No jo, tak ale zase si to vem tak, že Pirátům ani Zeleným ty určitě nebudeš brát voliče, že jo, zatímco těm ostatním, co jsme zmínili, pravdě. To je ono, je to sofistikované, takže musíte všichni opravdu tam poctivě dojít. Musíte všichni tam dojít do, k volbám do Europarlamentu, abychom mohli natáčet 6. a 7. Turkovi v Bruselu června. A ukázat vám, jak funguje práce přímo z Bruselu. 7. a 8. června. Ano, a pak budeme mít hovory z Brusele.
No ale ještě předtím to pojďme teda otočit, to, že jsi říkal, že tě sice nezvou do spousty televizí, ale naštěstí to máme si jeden Prima News, která zve i ty, co nejsou aktuální vládní. A tak byl jsem i na Nově a tak dále, ale teď tohle je nejdůležitější. A pojďme pozvat určitě naše diváky na první super debatu lídrů. Jmenuje se první, jak uvidíme ještě, jestli bude druhá. Každopádně tam potkáte jak paní Dostálovou za ANO, tak Vondru za ODS, Danuši Nerudovou za STAN, Marcela Kolaju za Piráty, Petra Macha za SPD, Kateřinu Konečnou za KSČM, tedy koalici Stačilo, Lubomíra za Orálka za SOSDEM a Filipa Turka za Přísahu a Motoristé sobě, který teda se konečně utká s těmi, kteří ho třeba i doposud odmítali ve středu 10. dubna. To znamená pro vás vlastně za 3 dny ve 21 hodin, tak určitě koukejte, fanděte a budeme moc rádi, když pak nám dáte feedback, jak se vám to líbilo. No a teď už teda pojďme ukončit naše dnešní velký téma, který já jsem chtěla jako stihnout v rychlosti, protože se vždycky říkám, že musíme být jako rychlejší, aby to lidi stihli za tu jednu cestu jako autem nás poslechnout, ale zase jsme se trošku rozpovídali, ale já zase věřím, že pro naše diváky byla hitparáda zpět do 90. zajímavá, když tě viděli účinkovat minimálně ve 3 videoklipech. Ale... Plánuje se teď nějaký videoklip, kdyby jsi hrál? Měl jsem nabídky, ale myslím si, že vzhledem k politické kariéře to není vhodné, protože vzhledem k mému obličeji po každé musím hrát někoho, kdo je zloduch nebo nácek. Takže asi výzva pro vás, kdybyste chtěli Filipa do kladné role, tak třeba by to přijal. Já neumím hrát a nechci hrát. Já dělám to vždycky jenom jako dobrovolně pro kámoše nebo s něma, nebo v rámci nějakého humoru nebo metahumoru. Dobře, to byl vtip. Já jsem samozřejmě nemyslela, že by ti lidi nabízeli role princů. Filip, máš nějaké závěrečné slovo na naše téma? Proč bys nemohl hrát prince? Prince Krasoně, no. Dobře, to si myslím, že byl dobrý závěr. To byl dobrý závěr, dobře. Já vám děkuju moc za sledování nás a moc vás poprosím o jednu věc. Napište nám témata, které vás zajímají, které bychom měli řešit. Já jsem dneska teda připravila takový jako oddechový téma po těch 3 nebo 4 náročných. A to z toho důvodu, že vy vlastně nám ty témata píšete. Píšete nám je na YouTube, píšete nám je opakovaně, ale pořád se tam opakují ta samá témata, to znamená, pořád se tam opakuje československé vztahy, pořád se tam opakuje Václav Havel a pořád se tam opakují témata, které už jsme vlastně probírali. Já se vám tam snažím odpovídat a odkazovat vás k těm dílům, kde jsme to probírali. A rádi bychom určitě něco nového, co vás zajímá, abychom se pro vás neopakovali, když natáčíme teď každý týden. Děkujeme vám moc za vaše komentáře, za vaše otázky a příští týden zase nějaké přečteme. Naschledanou.